ahoj, vítám vás u dnešního videa a dnešní video jsem se rozhodla udělat takový vánoční Snapchat Q&A. Takže mám tady přes 160 různých zpráv, takže já jdu teda postupně otvírat a bohužel asi se nevejdete všichni do tohohle videa, já se omlouvám, ale opravdu 160 zpráv se sem asi nebude vejít, protože to by to video muselo mít milion hodin, takže se za to omlouvám, ale určitě takovýhle Snapchat Q&A chci dělat častěji, takže vůbec se nebojte. Jinak, můj Snapchat je Třešničková, bude to tady někde napsaný, abyste se mě na to neptali, a pokud mě ještě nemáte přidanou, tak si mě koukejte přidat, protože tam přidávám spousty fotek a takových sneak peeků, dalo by se říct, co třeba denně dělám, nebo když vyjde nový video, tak tam hned vyfotím, že je nový video a hned jste jakoby informovaný, že je nějaký nový video, nebo článek na blogu, nebo cokoliv, takže určitě mě tam sledujte. Tak a jdeme teda na první snap. Ahoj Týnuš, chtěla jsem se tě zeptat, jaký vánoční cukroví máš nejradši, a jinak jsem ti chtěla říct, že máš fakt úžasný videa a mám tě strašně ráda. Děkuji strašně moc. Jaký mám nejradši vánoční cukroví? Já mám strašně ráda vosí úly, nebo včelí úly, teď si nejsem jistá, jedno z toho. Tak ty mám strašně ráda, ty každý rok děláme. A ještě nejlepší jsou takový ty máčený v čokoládě, ty jsou úplně vynikající. Ahoj, slavila jsi někdy Vánoce jako v zahraničí nebo u moře? Tak bohužel neslavila, i když bych strašně chtěla, ale snad od malička jsme vždycky prostě byli normálně v České republice a slavili jsme to tady u nás doma. Ahoj Tinko, chtěla jsem se tě zpýtať, jaké jsou tvoje nejoblíbenější vánoční filmy? Tak to je úplně přesně. Můj úplně nejoblíbenější je teda Grinch, toho já úplně zbožňuju a bez toho by to nebyly Vánoce. Potom samozřejmě taková ta klasická česká pohádka je Popelka, potom mám strašně ráda Vánoční skřítek, potom ještě Vánoční jízda, Sám doma všechny díly samozřejmě a celkově mám strašně ráda vánoční filmy, prostě filmy s vánoční tématikou, to je moje. Ahoj Tinko, já bych se chtěla zeptat, jaký dárek k Vánocům tě zatím potěšil nejvíc? Tyjo, tak to je dobrá otázka a to asi budu muset jako přemýšlet, protože tyjo, jaký dárek mě asi potěšil nejvíc? Já už asi vím, jaký. Jako bude to asi znít blbě, ale asi úplně největší radost a fakt hrozně překvapená jsem byla z toho, když mi můj bývalý přítel dal obrovskýho, úplně obřího medvěda. Nebo on to vlastně není medvěd, ale je to pes, mám ho doteď a je úplně obří a já jsem z něho byla úplně strašně nadšená. Jako já mám tak nějak vždycky prostě radost úplně ze všech dárků, takže je těžký na tuhle otázku jako úplně odpovědět, ale tady to se mi asi tak nějak jakoby vrylo nejvíc. Aká je tvoje oblíbená vánoční písnička? Ahoj Týnuš, chtěla bych se zeptat, co si bereš na Štědrý den na sebe? Předem děkuju za odpověď a mám tě moc ráda, papa. No, já teda vůbec jsem o tom ještě nepřemýšlela. Fakt vůbec nevím, co si vezmu na sebe. Komu nejradši kupuješ dárčeky? Chlapom či ženám? Já, tyjo, asi spíš ženám, jakože holkám. Ségře se asi vybíralo úplně nejlíp ty dárky, babičce, mamce, fakt tím se asi vybírá úplně nejlíp ty dárky, protože jsem prostě ženská a mám jako takovou nějakou tu intuici, co bych jim asi tak mohla koupit, co je dobrýho, nějakou kosmetiku a takovýhle blbosti, ale chlapům to je docela těžký, bych řekla. Ahoj Týnuš, chtěla bych se zeptat, jestli radši dárky dáváš nebo dostáváš. Děkuji za odpověď. Já musím říct, že raději dárky dávám a strašně ráda prostě pozoruju, jak se to ten člověk rozbaluje a jaký má výraz, když to rozbalí a takhle, tak to mám strašně ráda. Ahoj Týnuš, já jsem se tě jenom chtěla zeptat, kdy jsi přestala vytřet na Ježíška, teda jestli se tomu pamatuješ, tak děkuju za odpověď. Tyjo, já se to vůbec asi nepamatuju. Fakt si nespomínám ani v kolika to bylo a ani jak jsem přišla na to, že už Ježíšek není. Já totiž vím, že v jednu dobu jsem už nevěřila a že jsem právě i našla dárky, protože jsem hledala a věděla jsem, že ten Ježíšek teda asi není a právě jsem i ty dárky našla. Ale nespomínám si, kolik mi asi tak bylo. Ahoj, co máš nejradši na Vánocích? A jinak jsi super youtuberka. Děkuji. Já na Vánocích mám asi nejradši tu atmosféru. To je fakt skvělá. Být prostě s celou rodinou. Ahoj, máme tě moc rádi. Je, to je milý, já vás. Ahoj Týnko, jsi nejlepší youtuberka. Chci se jenom zeptat, na co se vždycky těšíš o Vánocích nejvíc? Ježiš, to je, vy jste tak strašně milí. Já se budu asi opakovat, já jsem to říkala i v minulém tom Snapchatku, ale je strašně super vás takhle vidět na těch videích, takhle jakoby naživo. A jste všichni strašně milí, strašně moc děkuju za ty otázky, jsou úplně skvělí. Takže, na to se vždycky nejvíc těším. Asi na tu večeři a na takový ten moment, když se přijde ke stromečku a jsou tam všechny ty dárky, všechno hezky svítí a vy tam prostě takhle přijdete a je to takový úplně... Jakože prostě strašně hezký takový moment. Ahoj Týnuš, já jsem se tě chtěla zeptat, co říkáš na to, že o Vánocích není sníh? No, že to je docela jako na prd, protože Vánoce bez sněhu jako nejsou Vánoce, mi přijde. Tak jako, jak se to vezme? Na jednu stranu je to fajn, že jako není ta šachta, ale na druhou Vánoce bez sněhu nejsou takový hezký a nemá tu atmosféru. No, nejradši robíš cez Vánoce a cez svátky. No, to ti řeknu úplně přesně a to je odpočívám doma, nic nedělám, bálem se dlouho v posteli a takovýhle věci, no. Koukám na filmy a tak. Ahoj Týnuš, chtěla jsem se zeptat, jestli slavíte doma nějaký tradice nebo děláte jako třeba lití olova a podobně. A mám tě moc ráda. Ty jo, nějaký tradice. My jsme lili olovo jedny Vánoce, někdy rozkrojujeme jabko a jednou jsme teda pouštěli takový ty lodičky, takový ty svíčičky v lavoru, ale to už teda neděláme. My vlastně už neděláme skoro žádný tradice, bych řekla. Kromě toho, že teda jíme takový ty tradiční jídla a tohleto to jo, ale vyloženě nějaký tradice úplně už neděláme. Děkuju. My ještě stromeček nemáme, letos ho máme fakt jako, asi ho bude mít teda dost pozdě, protože my letos ani nemáme nějak moc jako vánoční výzdobu, to minulý rok už jsme ho možná v tuhle dobu měli, ten stromeček i výzdobu, takže my to jako každý rok děláme v jiný datum, nemáme, že třeba přesně nějaký datum prostě postavíme stromeček, to vůbec ne. Ahoj Týnuš, máš už všetky darčeky nakúpené, alebo ešte ti nejaké chýbajú? Ďakujem za odpoveď. No, já se musím přiznat, že jich mám nakoupených celkem dost málo a že tenhle rok jsem to fakt nechala na poslední chvíli a ještě pro několik členů z rodiny mi nějaký dárečky chybějí, který chci ještě dokoupit. Ahoj Týnko, chtěla bych se zeptat, kde budeš slavit a s kým budeš slavit Vánoce a jsi moc hezká a zdravím. Děkuji moc, vy jste tak milí. Já budu teda slavit Vánoce normálně se svojí rodinou, i s babičkou, i s dědou a budeme to právě slavit zřejmě asi u babičky a u dědy, protože mají velký barák, takže tam je víc místa. Budeš točit nějaké video, co se dostává k Vánocům? Tak, o tomhle já právě hodně přemýšlím, jestli ho natočit nebo ne, takže mi dejte určitě dolů do komentářů vědět, jestli byste byli pro, protože já vím, že na tohle video nejsou úplně pozitivní komentáře, takže ještě to zvažuju, je to takový 50/50, jestli jo nebo ne, takže ještě uvidím. Ahoj, chtěla bych se tě zeptat, co si přeješ k Vánocům a jinak máš fakt super videa. Děkuji. No já musím říct, že letos si fakt nic jako nepřeju vyloženě, jediný co si přeju je nový stativ, protože ten můj je úplně rozbitej a hroznej, takže to je asi jediný co si přeju k Vánocům, jako něco jako materiálního. Ahoj Týnko, já se tohle chtěla opýtať, aký farby máš vianočnou výzdobu? No on je problém, že já žádnou vánoční výzdobu jakože nemám. Tahle moje otázka je, jestli kapr nebo řízek, snad chápeš. Chápu. A my teda nejíme kapra. My jsme vlastně minulý rok jsme kapra měli, ale jakože ne živýho, ale takového nějakého zamraženého. Ale já kapra teda nejím, takže já mám teda řízek a děláme i takový ty vinný klobásy. Chtěla jsem se tě zeptat, jestli točíš třeba nějaký vlog ze štědrýho dne s tvojí ségrou nebo něco takového. A ahoj. No, já teda vlogovat ze štědrýho dne bohužel neplánuju, protože tenhle den bych si chtěla užít s rodičema a jako s celou svojí rodinou a úplně nechci mít pořád před sebou jako kameru nebo foťák před obličejem, takže já doufám, že to pochopíte, i když jako zase chápu na druhou stranu, že by to bylo super jako vidět, jak třeba ostatní takhle slaví Vánoce a ten vlog by byl určitě fajn, ale ani někomu z mý rodiny by třeba nebylo příjemný, že ho natáčím nebo tak. Takže já doufám, že to pochopíte. Tak jo, já už jsem tady otevřela většinu těch otázek, které jste mi posílali. Chci vám za to strašně moc poděkovat, jste všichni strašně milí. Je opravdu úžasný, že vás takhle můžu vidět aspoň přes to video. A fakt tady ty Snapchatku já musím dělat častěji, protože jsou úplně super a strašně ráda takhle od vás jako dostávám ty otázky takhle naživo a hned můžu odpovídat. A aspoň vidíte, že jako nejsem na ty otázky připravená, že je takhle jako hned jako dostanu a hned musím odpovědět. Jinak, já jsem se teda snažila otevřít většinu otázek, některé otázky se opakovaly, takže bohužel tam asi nebudete všichni, dám vždycky jenom jednu tu otázku, protože jste se mě ptali víckrát na stejné otázky. Ale opravdu moc všem děkuju, kteří jste mi poslali ty otázky, jste největší zlatíčka, i těm, co jste mi neposlali otázku, to vůbec nevadí, ale co se díváte na tohle video, tak mám vás strašně ráda. Já myslím, že ještě nějaký video stihnu vydat do Vánoc, ale i tak, pokud byste se už třeba nestihli podívat nebo něco takového, tak vám přeju krásný vánoční svátky, užijte si to v pohodě, v klidu, takže mějte se moc krásně, užijte si to, užijte si Vánoce, ale já se určitě ještě do té doby ozvu, takže mějte se moc krásně a budu se na vás těšit moc u dalšího videa. Ahoj!